Teď bude druhý kolo střelby, tak jdem na to. Takže už půjdeme brzo na to. Tohle je Pepsval s AKčkem a Dav si vezme co? Kryju. Dav taky AK, tak jedem hoši. Já to asi rozklamu. Go. Tak to se nikam nedostanete. Já vám budu dělat záda. Šli dolů. Takže brzo bude třetí kolo naší střelby, tak půjdem na to. Čekaj, já ti vezmu třeba... Tak začínáme. Trhejte. Flashbang. Abych to pak našel, ty. Pojďte, vezmu si AK. Go. My budeme s váma na základně. Mám. 3, 2, 1. Dobrý. 3, 2, 1. Druhý dveře. Jdeme. Tam nejdu. Nahoře. Schovejte se za manťák. Kryju, a přitom střílí, vole. Čekaj, to jsem rekl. Česká mafia. Ty píče. Jo! Jo, já budu chodit do apotky. Jo, jdem dělat. Takže máme tu čtvrtý díl naší zabijárny, tak jdem na to. Dnes to půjde nožema. Bude to na ostré nože. Go. Jsem super.